zase spát, jo. Tak pojď od znova. Proč bych to tryhardil, vole, mám prostředníček v prdeli, tak nemůžu nic, vole, žádný rest tady, to ani žádný takovýhle hovna. Vole, a mě to nevystřelí. GG, vole, zabil jsi mě jednou. Já jsem spadl hned, jak jsi spadl ty. Nubák. Jo, vole, spam. Proč ne, že jo, 24 HP mám. Nevystřel, hej, mě to ukázalo, že ti to trefilo. Ty vole. GG, dvakrát mě zabil. Nice. Kámo, vole, neboxuj se furt. Kapr, že já mám definu úplně na hovno. Kámo, chápeš, vole, že když spadneš, tak si to automaticky prohrál? Ty vole, já nevím, kdo tě to naučil, ty 1v1, ty vole, jestli pohromák nebo někdo. Takovej, nebo jeho sestra, ty vole. Vole, pohromáka učí rekty sestra, víš o tom? Tak teď už o tom víš. Takže v pohodě. Kde jsi zase? No, kámo, ty říkáš, že mám tryhardit buildy a jakmile uděláš jednu 90, tak hned spadneš. Jsi opravdu dobrý. Hej, co, jak to, že to bylo tvoje ta podlaha? Vole, kámo! Jak mě můžeš dát zase takovou hlavu? Já ti chci dávat taky hlavy, já se s tím chci trochu naučit, počkej, já se vezmu taky zlatou. Sice to bude těžší. Čí vole, 3:11. Ne, vem si zlatou, dělej. Vem si zlatou a zlatý Oscara. Hej, vezmeš si to nebo ne? Kamo, jo, já jdu se zlatou. Mě to nezajímá.
fialová je úplně na hovno. Ta dává míň jak modrá a... Možnost, že s tím dáš vole někoho instantně, s tou fialovou je nulová skoro. Beru modrou. S tím se hraje tak debilně, že to není možný.